Takže lidi, vítejte u dalšího videa z lepení plastiky. V roce 2021 máme tu model z červena. Takže v červnu jsem lepil Panzer B Wagen 35T, ale já jsem to vlastně předělal na Škoda LT vzor 35. Takže osobně, tak to je jeden model. A pak jsem lepil československý kanon 3,7 cm KPUV vzor 37 německá varianta 3,7 cm, pak 37 T. Takže, osobně jsem měl v plánu, že si slepím československý tank. Jenže československý tank LT vzor 35 je násobně dražší než jeho německá podoba. No prostě je to normální československý tank, jen prostě Němčouři ho vlastně vzali, jak nás vlastně Dostali od Francie, od Británie nás dostali prostě, aby nemuseli válčit, stejně pak e, napadli, takže stejně si to pak e, vlastně si podkopili hrobeček, hlavně Francouzi. No, ale co se týče tohle, takže tady máme ten tank, osobně je to velice zajímavý tank, osobně lepení bylo taky celé zajímavé, akorát ty podvozky, ty jsem měl v plánu, že vezmu prostě ten model a hodím ho z okna. A rozdupu a rozjezdím ho autem, protože ty podvozky se úplně neporázněly špatně. A navíc to mělo článkované pásy, které mě nedržely na tom lepidlo, takže vlastně. Ale nakonec jsem ty článkované slep... tank... pásy slepil. Takže pásy jsem slepil a vlastně, co se týče kamufláže, tak kamufláž jsem neviděl, jak bych to mohl dát. Ale jelikož jsem byl s našima na bunkrech, tak tam měli tady tohleto dělo. Tam měli vlastně v bunkru umístěné a koupil jsem si ho tam jako model. Osobně jsem si chtěl koupit jiný model, ale ten jsem si nevšiml, že je 1,72, ne 1,35, protože já už model 1,72 je nelepím, protože když lepím nějaký model, co je menší než to, tak se mě trošku začne klepat levá ruka a držet nůžek, aby se vám klepala jedna ruka, tak osobně napadá mě třeba, že si prostě lehnu na podlahu, nebo že si lehnu na peřinu a budu přemýšlet nad tím, aby se to neklepalo, anebo třisknu prostě, kopnu se schválně o stěnu buď pravou nebo levou nohou, aby ten třes nebyl, aby mě volala spíš noha. No, takže to, to jsem teďka řekl o svém třesu ruky, takže to je tohleto. Jinak, co se týče lepení tady toho děla, tak to bylo taky velice odporné, protože to dělo je malinké. A ty dílky jsou taky malé, takže chvíli jsem měl prostě pocit, že ho prostě vezmu a zmašnu prostě v té ruce, co se mě z toho, jak to bylo malé, třepala. No, takže je to model od společnosti 1.35 Special Armor. Vlastně je to model vyrobený u nás v České republice, takže konečně jsem slepil model, co je vyrobený u nás. To jsem byl opravdu šťastný v ketnu tím, že vlastně jsem slepil tento model a vlastně pak jsem na to udělal tu kamufláž, co je vlastně umístěná tady na tom modelu, tak jsem dal i právě už zmíněnou tady na, ten, na to dělo i na ten tank. A na tom tanku se to velice povedlo. Jo, mně se to líbí. Vlastně anténa byla původně, k tomu byla i ta rámová anténa, tu jsem vlastně dal do krabičky. Takže vlastně tady to máme. Jo, jen jsem to udělal trošku, blbě, protože jako je to trošku zvláštní, protože vlastně ta antena je tady. No, i když to bylo kus krátu, takže to je v pohodě. Jako celkem to byl zajímavý model. Tak jo lidi. Tak a uvidíme se u dalšího lepení. Tak ahojte.